Vítejte, já jsem Franta, tohle je můj kámoš Jirka. Čau. My teď teda hrajeme Amnézii a Jirko, ty jim řekni, o čem ta teda hrata je. No tak je to vlastně jakoby, no dalo by se říct psychohra. Že to je takový jako hodně lékavý, jako že se před vámi třeba najednou otevřou dveře, nebo na vás najednou vybavne nějaký zombík. A co mě snad nejvíc štve u té hry je to, že vlastně ty zombíky nemůžete nijak zabít. Tak to jo. Hele, takže teď se přihraje intro, takže u toho nebudeme to rušit. A nejlepší bude, že je to v českém dubbingu, tak se koukejte. Ještě se to tím načítá, no. Ale já to vlastně hraji po druhý a poprvé jsem to vlastně celý nedohrál, tak to zase ještě zkusím. Ale tady ta hra, to je fakt o strach. No, jako Slenderman, kterýho plánujeme, tam bude asi ještě ostřejší. Asi jo, no. To jsem ještě nehrál, takže to se ještě uvidí. Se to tu teda načítá, se to půjde rychle. Jo, dobrý, takže teď ticho. Nezapomeň. Některé věci nesmíš zapomenout. Stín mě pronásleduje. Musím si pospíšit. Jmenuji se Daniel. Žiju v Londýně. Mayfair. Co jsem to provedl? To je šílené. Nesmím zapomenout. Nesmím. Musím ho zastavit. Soustřeď se. Jmenuji se... Já jsem Daniel. Ale to strašný psychopat. To jo. Takže teď už to tam dál nebude, teď vlastně se objevíte, jak zrovna tady vstanete z podlahy. Na chvilku se nebudete moc zvednout, ale musíte prostě najít křesela a ostatní, abyste poblíž měli světlo, protože když jste v té tmě prostě moc dlouho, tak se bojí a potom z toho může i zešílet. Prostě může ropnout v bedně nebo co, já nevím vůbec co. Já jsem prostě v té tmě prostě... řeknu takhle, když vlastně, no máte, že jo, klasický, máte olejníčku, lucernu, křesadlo, pak máte lehtvary na zdravý rozum a zdraví. A no to bude tak všechno. Nejlepší je si šetřit docela ty oleje. Raději bych dodal. No a když vám dojdou, tak bych si hodně taky šetřil ty křesadla, protože jak jsem teď tady vzal z toho stolku, tak ono se to hodí. Jsem byl teda poblíž svíčky. Jo, zase je z toho stolu. No, sebral. Truku ještě nevím, že to je. Máme mít poblíž nějaký barvy nebo co? Toto ještě nevím, ale... Tak jo. Jdu za barvou, to je vlastně tady za tím účel. A zase jsem to něco našel. O, můžu hodit s vázou. Au. Schody. No. Jo, já jsem teďka u těch schodů, jo. Fajn, já se teď někudy plížím a je tu okno. Hezký světlo. Když uchopíš nějaký předmět, můžeš stisknout tím PT, hodit a... Ano, sakra, co to bylo? Dobré. Ne, sakra, proč si leháš? Bože. Tady už si dával pozor, jste většinou ve tmě a on se tý tmě, tyjo, to se bojíte i vy, i když je to jenom hrát, jo. Jak? Odupinu, tam otevře dveře. Ty vole. To je vlastně teda záměr, no. To se nic není. Rychle, abych se ještě schoval. Co je tady? Ty vole, slyším nějaký zvuky. Jo, vezmu křesadlo. Já se schoval do skříně. To je to za páčku. Ty vole, slyším nějaký děsný zvuky. Tady je skříň. V který je košile? To je nějaká, jo, to teď vidím taky. Tak je, tady kam mám... Sakra. Ale no tak, ne, já nechci tomu. To je blbý, já to skoro vůbec nevidím. Div se mi. No to je děsně tmavý, ale konečně jsem u nějakého světla. Jo, tady vidím. Našel jsem další křesadlo. A víno bohužel vzít teď nemůžu. Jo, ty vole, tady židla. Asi ji vemu, kde bych někoho potkal. Když načnete tab, tak tady máte inventář, koukněte, tady máte ty křesadla. Dole máte takový ten deník, kde si píšete věci.
Potom rozum. Když to ukazují mozek, no tak to je vlastně rozum, no. A tady zdraví. Takže čím hůř to srdce bude vypadat, tak prostě musíte vypít nějaký lektvar, nebo čím se tu ozdravíš vlastně. No, lektvarem. Jo, fajn. Tak dobrý. Já tady počkám na tebe na začátku archivu nějakýho starého. Fajn. Já teď otevírám další dveře, teda. Teď jdu Bacha, jo, v jedných dveřích tě zasne světlo a musí s ní rychle pryč. Z místnosti. Teď jdu po schodech nahoru, někam. Jo, tak za chvíli uslyšíš kroky, jestli máš zapnutý zvuk. Zase se tohle kloupe. Ty vole, prosím, žádný kroky. Je nejhorší, když jsi ve sklepě a najednou slyšíš, jako když na tomu někdo chodí. Já jsem se úplně posral, když se to. Sakra, co se děje? Do prdele. Co se stalo? Co se stalo? Dohaj, co se stalo? Tyjo. Vstaň, dělej. Vypadni odsaď. To není normální. Ty vole. Co se stalo? Je křesadla. Ježiši, Vidím nějakou Majero, to je místnost, strašný. Vidím nějakou místnost, ale je v ní hrozná tma. Já potřebuju zdraví, v pohodě, zdravý rozum, dobrý. Košile? To teď nechci. Že pořád nabízejí košile. Ne, to je asi ta místnost, kde je zasnou světla. Jo, jestli tam jsou samý obrazy, tak jo. Jo, teď asi světla. A odešel jsem. Ty vole, já jsem se lekl. A co je v těch druhých, který už jsou otevřený, takový ten sklep? No, tam jdi, tam je, myslím, že křesadlo. A není ten... Sakra. to- Jo, mám lucernu. Jo, našel jsem křesadla. Super. Tak už mám teda 3 křesadla. Já mám lucernu. A tady je další nějaká skříň, jsem si nevšiml, že se, já nevěděl, že se dá otevřít. No, ale nic v ní není, to je škoda, no. Ale druhá, co v ní je? Tak jo, No, křesadlo, to je potřebuju. teď už jdu po nějakých schodech dolů, Jo. takže mi teda nic nevyděsí, já jdu teda teď prostě za barvou. No a archiv otevírám. Tak jo, No, ostatní děti ho pozbuzovali, křičeli jeho jménem vztekle a čím dál hlasitěji bylo mu nutkání, jakému klubu měl odhodlat. Mám tu opravu udělat, pomyslel si chlapec, pak napřáhl ruku a udeřil svou oběť kamenem. To je hajzl.